Michael Hanke boduje v kategorii umění a zábava už od roku 2013. Tehdy získal druhé místo s tématem cirkus a své snímky představil i na autorské besedě na Staroměstské radnici v Praze. O rok později dostal první místo za sérii Seniori. Snímky rovněž komentoval na autorské besedě na Staroměstské radnici. Hlavní takový impuls byl, že jsem chtěl trošičku se vrátit do té atmosféry let 70. 80. minulého století. Ne, že by mi chyběl tamní režim, to v žádném případě, ale spíše ta atmosféra té doby. A napadlo mě, že zrovna ty taneční zábavy seniorů by mohly být velice podobné té době. To mě ale ovšem vůbec nenapadlo, že až vstoupím poprvé na taneční parket do jedné z vesnic, kde jsem poprvé fotil, že tam bude až taková zábava. Čekal jsem, že tam bude, řekněme, relativně klidno, nějaké ty ploužáky a podobně. Ovšem následně jsem zjistil, že naopak se to tam, že to tam starší lidé dokáží velmi dobře rozjet, až mě to překvapilo velice příjemně, a proto jsem se začal tomuto tématu více věnovat. Teď možná přejdeme tady k té fotce, která se hodně lidem líbí asi nejvíc, tady uprostřed, což je záležitost, když už ta zábava je rozjetá, ale zase na druhou stranu nemyslete si, že ty lidi se takhle dokáží bavit až po pozření třeba většího množství alkoholu. Vůbec ne, jo. To tady chci zdůraznit, že ty lidi na můj vkus se baví podle mě mnohem lépe než většina dnešních jejich vnoučat. Jo. To je fotka, která byla na pozvánce na besedu, která se, myslím, že nepotřebuje velký komentář, opět prostě zábava v plném proudu. A myslím si, že možná jako takovou zajímavost, takové malé sladké tajemství vám sdělím, že tady ta paní je dcerou těch dvou, kteří sedí vzadu za tím stolem. Takže rodiče můžou být pyšní na svoji dceru. V lednu 2016 besedoval Michal Hanke v Centru Fotoškoda v Praze. Představil své starší práce, ale samozřejmě i dva zbrusunové úlovky Czech Press Photo 2015. První byly šachy, které jsem získal druhé místo a s podtitulem Turnaj mládeže, ve kterém jsem se snažil zachytit svět plný emocí na šachových turnajích. Já si myslím, že pro mnoho lidí, nejenom tady u nás, ale na světě jsou šachy jednou z nejnudnějších her vůbec a já jsem se snažil dokázat pravý opak, že naopak šachy jsou hra plná adrenalinu, emocí a tak dále, takže jsem si pro tento účel vybral děti, respektive mládež, které ty emoce ještě dokážou neskrývat tak jako dospělí a dokážou je doslova obnažovat. Takže to pro tu fotku je samozřejmě velice, velice zajímavý. A druhá věc, proč jsem zvolil právě turnaje mládeže a ne třeba seniorů, nebo obecně dospělé, byl ten důvod, že jsem chtěl tak trošku jako v druhém plánu ukázat dětem a jejich rodičům jakousi alternativu od současných humoru v podobě elektronických různých radovánek typu her na mobilech, na počítačích, na tabletech a podobně. Takže to je ten první soubor a druhý soubor byl letecký den, který jsem nafotil během jednoho dne v Hradci Králové. Takže docela zajímavé srovnání mezi těmi dvěma, nebo rozdíl mezi těmi dvěmi soubory je v tom, že zatímco šachy jsem fotil 6 měsíců tou dobou, než jsem fotky poslal do soutěže, tak letecký den jsem nafotil během pouhých 6 hodin. A bylo to tedy v Hradci Králově a opět jsem se spíše než letadlům věnoval lidem. Jak už je takovým společným všem těm mým souborům, tak já fotím zejména lidi. Lidi mě extrémně zajímají a snažím se prostřednictvím fotografií zachycovat běžný život běžného člověka. A to, co mě dále velmi baví a to, co chci, je ukazovat pozitivno, ukazovat optimismus, který si myslím, že v dnešním světě, který je zmítán všemi možnými válkami, teroristickými útoky a podobně, je strašně, strašně zapotřebí. Myslím si, že málo který smrtelník na této planetě dneska dokáže, nebo jeho toho mu odolávat, jeho psychika nějakým způsobem netrpí. Takže si myslím, že je i fotografie zajímavý téma, jak pomoci trošičku pohladit duši lidí. Takže myslím si, že těch fotek, které zachycují krev,
trápení a podobně, byť jsou samozřejmě velmi důležitý a je velmi dobře, že nejenom Czech Press Photo, ale i další soutěže zachycují, tak si myslím, že je dobrý, když je tady jakýsi i protipol ve formě těch pozitivních fotek, které ukazují, že i v tomhletom hrozném světě je spousta místa ještě pro hezké chvíle, pro radost, pro štěstí.